Policie začala stíhat kvůli zakázkám pražského dopravního podniku 13 lidí. Detektivové ráno zadrželi několik manažerů firmy, včetně šéfa Petra Vitovského. Jestli patří k obviněním, není jisté. Náměstek primátora pro dopravu Zdeněk Hřib v každém případě chce, aby skončil. Pražský dopravní podnik je s loňským obratem 27 miliard největší městskou firmou svého druhu v Česku. V poslední době se ho týkaly i další kauzy. Komplexní bezpečnostní systém metra a zakázka z roku 2010, aby podzemní dráha v Praze fungovala tak, jak má. Podle Seznam zpráv a deníku N důvod, proč se detektivové z centrály proti organizovanému zločinu zajímají nejen o špičky dopravního podniku. Jde o trestní stíhání 13 osob pro úpadkářské trestné činy, což jsou přečiny i zločiny, podplacení a přijetí úplatku. Ty kvalifikace u těch 13 osob nejsou stejné. Konkrétní jména třeba těch 13 obviněných můžete říct? Ne, k tomu se nemůžu v tuto chvíli vyjádřit. My jako dopravní podnik poskytujeme vyšetřovatelům plnou součinnost. Policisté zadrželi a vyslýchali několik členů vedení pražského dopravního podniku, včetně generálního ředitele. Ten pak měl během dne vypnutý telefon a situací se zabývali i pražští radní. Na to, že je zakázka problematická, upozornil podle náměstka primátora pro dopravu mimo jiné audit v roce 2019. Šéf dopravního podniku měl podle Zdeňka Hřiba situaci vyřešit. Ředitel Vitovský to zjevně neřešil dostatečně, toto je výsledek, to znamená, já skutečně očekávám jeho okamžitou rezignaci. Pokud se tak nestane, budu navrhovat jeho odvolání. Byl jmenován bez výběrového řízení v době, kdy byl Zdeněk Hřib primátor. To znamená, jedna věc je manažerská odpovědnost Petra Vitovského, druhá je politická odpovědnost Zdeňka. Aktuální případ je personálně propojený s kauzou Dozimetr. Policisté v ní viní 9 lidí, že obsadili důležité pozice v dopravním podniku, aby mohli ovlivňovat zakázky a brát úplatky. Pochybnosti provázejí i stále neuzavřený tendr na stavbu druhé etapy trasy metra D. Kristýna Posekaná a Milan Brunclík, Česká televize.